Pokoj vám, sestry, bratři, milí přátelé. Zdravím vás a zvu vás k dalšímu povídání na téma, kdo je Bůh. Zkusíme si zas přiblížit další obraz Božího charakteru za pomoci Bible a jejího pohledu. Dnes se zastavíme u toho, že Bůh se představuje jako pastýř. A pro ty z nás, kdo jsme dále věřící, tak určitě to první, co nás tím napadne, je 23. žalm, kde David říká, Hospodin je můj pastýř a vyjmenovává svůj vztah s ním. A myslím si, že jednak jsou důležitější texty, kterými se budeme zabývat, ale že David není ten první, kdo na to přichází. Že je to obraz, Bůh jako pastýř se táhne už od Abrahama, Izáka a Jákob, vyznává tady toto ve svém požehnání. Když říká, Bůh, před nímž chodili moji otcové, Abraham, Izák, Bůh, který je mým pastýřem od počátku až do tohoto dne. Bůh je pastýř. A pastýř má zodpovědnost za ovce, stará se o ně. Ale Bůh jako pastýř nebyl Izraelci cizí obraz. Izraelci už, když vycházeli z Egypta, tak věděli, že tamní faraonové se nazývají pastýři svého lidu. A znali i to, že místní králové se často označují jako pastýři, zvláště mezopotámští a z tady té oblasti toho úrodného půlměsíce. A proto, když prorok Ezechiel k ním mluví o pastýřích a o Hospodinu, tak jim bylo velmi jasné, co to znamená. A my si to ukážeme právě tady z toho Ezechielova textu, kde Ezechiel v celé 34. kapitole se snaží Izraeli přinést tu situaci pastýřů. Mluví k lidem, kteří jsou v zajetí v Babylonii, kteří nemají naději, kteří vidí věci zle a špatně a ukazuje jim, proč k tomu došlo, nejdřív na obrazu pastýře jako krále a těch, kdo jsou v moci postavení. A pak jim ukazuje, jak se to ale má s Hospodinem. Jak to pro ně dopadá. A od 11. do 16. verše 34. kapitoly říká následující. Neboť toto praví panovník Hospodin. Hle, to jsem já. Vyhledám své ovce a budu o ně pečovat. Jako věnuje pastýř péči svému stádu v den, kdy je uprostřed svých roztroušených ovcí. Tak budu pečovat o své ovce a vysvobodím je ze všech míst, na které byly rozptýleny v den mračna a husté temnoty. Vyvedu je z národu, shromáždím je ze zemí a přivedu je na jejich půdu. Budu je pást na izraelských horách, v řečištích a na všech osídlených místech země. Budu je pást na dobré pastvině a vysoko v izraelských horách bude jejich lučina. Tam budou uléhat na dobré lučině a na úrodné pastvině na izraelských horách je budu pást. Já budu pást své ovce a já je budu ukládat, je výrok Hospodina, panovníka. Hynoucí vyhledám a zapuzenou přivedu zpět, polámanou obváži a nemocnou posilním, tučnou a silnou vyhladím, budu je pást spravedlivě. Ten obraz pastýře tu je postavený, že je pastýřem lidu se špatnými pastýři, protože ty ovce potřebují péči, jsou roztroušené, rozptýlené. Prostě ty ovce jsou na tom bídně, ale já, Hospodin, to s vámi udělám jinak. Já, Hospodin, pasu ten lid, který je zničený, který nemá naději, který neví, co a jak bude. Já se o něj postarám. Postarám se tak, že ho vyvedu, shromáždím, zajistím mu půdu, zajistím mu to místo, kam patří, to jest izraelskou zemi. Zajistím to nejlepší, co může mít. Budu pást ovce, budu je ukládat, je výrok panovníka Hospodina.
Hynoucí vyhledám, zapuzenou přivedu zpět, nemocnou posílím, ty, co jsou moc, si moc dovolují, ty krouhnu. Budu je pás spravedlivě. Tak se představuje Hospodin jako pastýř. A tento obraz na sebe vztahuje Ježíš. V Novém zákoně, kdy říká, já jsem ten dobrý pastýř. Já to budu dělat s vámi takto. To slyšeli jeho posluchači, když mluví o dobrém pastýři. To slyšeli a to vnímala i prvotní církev, když apoštol Petr říká, neboť jste bloudili jako ovce, a nyní jste se obrátili k pastýři a strážci svých duší. Jímž myslí Ježíše, kterého i pro starší a pastory a kazatele a všechny, kdo mají nějakou zodpovědnost církvi, označuje jako toho velkého pastýře v 1. Petrově v 5. kapitole. A celá ta otázka toho je, jsem Ježíšovou ovečkou, jsem ovcí, kterou pase Bůh. A jestli to neznám, nebo jestli mi z toho něco chybí, tak to první, co je podřídit se a prosit jej, aby to se mnou udělal. Protože Bůh jako pastýř, jako dobrý pastýř, je jeden ze základních obrazů a způsobů poznání jej. Nebeský Otče, dej nám zakusit tvou péči jako pastýře. Toho, který vede, toho, který obvazuje, chrání, zajišťuje. Dej nám se pod ní pokořit a skrznít, abychom mohli vyznávat, že jsi naším dobrým pastýřem v Pánu Ježíši Kristu. Amen. Děkuji za pozornost a ať se na vás Pán Bůh usmívá.